Prosím, pomozte Mojovi Jojovi. Je moc hezoučký, než aby byl zničen. Dobrá, Mojo. A kdože tě to chce zničit? Kromě nás. Jo, kromě nás kovbojů. No, víte, celé to začalo včera večer. Ano, já zločinecky geniální Mojo Jojo jsem vytvořil nejmocnějšího zkázonosného robota. Krabicový droid. Naprogramován na zničení Mojova nejhoršího nepřítele. Krabicový droid aktivován. Hlavní cíl zničit nejhorší nepřátelé Moja Jojo, raketové holky. Ano, zrovna včas, aby Mojo mohl získat panouskou cenu pro nejlepšího šíleného vědce. Mojo už nebude druhý banán za doktorem von Bolestínem. Chceš na mě dál zírat těma svýma krásnýma očima, co? Občas se zdá, že nejhorším nepřítelem Moja je sám Mojo. Aktualizace hlavního příkazu. Zničit Mojova nejhoršího nepřítele, Moja Jojo. Pomoc, pomoc, pomoc! Prosím, prosím, prosím! Ochraňte Moja! Ani náhodou, kámo! Chtěl jsi, aby nás tvůj robot zničil! No tak holky, musíte Moja ochránit, tak hovoří zákon! Na nějaký zákony nemám čas! Co kdybychom toho droida prostě rovnou zničili? Ale vy to nechápete! Krabicový droid je mistrem převleků! Může být kdekoliv a kdokoliv! Vydejte mi Moja Jojo! Jedno mokačíno, hned to bude! Starosta má pravdu. Pokud má někdo problémy, měli bychom ho chránit. Jen když ho nebudeme mít na krku. Mojo bude muset být pořád s vámi. No jo, ale jak ho u všech rohatých schováme před panem profesorem? Nevzpomínám si, že by mi děvčata říkala, že mají bratrance Johana. Mojo, chci říct, Johan si taky nevzpomíná, že by o vás mluvila. Děvčata, nemůžu uvěřit, že jste o mně Johanovi neřekla. Proskvový koláč! Aby bylo jasno, ty chlupatino. Městopolská ústava sice říká, že tě musíme vzít k sobě, ale nestojí tam, že tě musíme mít rádi. Ve skutečnosti stojí. Ach jo, fakt stojí. A taky tu stojí, že plyšová zvířata nemohou provozovat stánek s limonadou. Safrlote! Nebojte, Johan bude přímo dokonalý host. Dokonce si před večeří utřel ruce. Do závěsu! A co? Dokud se Johan bude starat o svoje záležitosti, tak je mi jedno kam. Poslední kousek sekané je Johana. Johan je unavený, je čas jít spát. To je pěkné. To je od Johana hrubé. Díky, že budete spát ve skříni, aby se Johan mohl vyspat do růžova. Jo, jasně, moc rádo se stalo. A mimochodem, Johan ze spaní často divoce a ukrutně křičí. A taky má rád něco na tulení. Dobrou noc. Přede mnou se neschováš, Mojo Jojo. Podařilo se někomu dneska v noci přes všechen ten křik vyspat? Ne, myslela jsem, že mám noční můru, ale ono to bylo doopravdy. Mojo musí vypadnout, už mě unavuje to jeho vaření. Dobré ráno. Hele, co to všechno má být? Johan má pocit, že jsme nezačali nejlíp. A tak připravil slavné wafle své babičky Jojové. Jsou to zaručeně nejlepší wafle, jaké kdy ochutnáte, holky. Dobrou chuť. Ha, to radši posoudím sama. Nejlepší wafle, co jsem kdy ochutnal.